tam je. Teď to originál silovou nemůže. Ale i jsem koukal, že mají hodně společný koncept na hlavním doma, no, to je dobrý, možná, že pak mají ještě nějaký potom, ještě nějaký větší, který já třeba neznám, ale Endorama, tam už je jakoby hodně obučka stylu, už tam moc ani jakoby neřve, už tam zpívá, jakoby mile. Ale pak jako, no, ale pak jako údajně to nebylo jakoby přijmutý těma fanouškům, takže se vrátil. Jo, tak to možná je, do toho pohledu, jo. Se společný zvukovýho. Čau. Já mi připadá úplně jak ta jo, je to tam. Kde taky. Čili ty už tam nechodíš, ne? Ty tam chodíš, jo? Jo, takhle jenom, že tam hodíš. Do přírodních pádů.